Ahoj! Nový kalendářní rok začal a s ním pochopitelně taky plnění našich novoročních předsevzetí. Myslím si, že spoustu z nás si ještě stále dává, někteří jsou v nich vytrvalí, takže pak na sebe můžou být samozřejmě právě pyšní. No a pak jsme tu my, nebo já, která si dávám opakovaně to stejné každý rok a pak vlastně i během roku zopakuju několikrát, akorát už tomu teda neříkám předsevzetí, ale další kolo nebo další pokus nebo tak nějak. A jedná se o formování postavy. Já totiž chci nosit ty crop topy. Jako já vím, že jsem mama dvou dětí a vím, že už jsem na to třeba možná trochu stará a že někomu přijde, že se to jako nehodí. Ale mně se ty krátké trička líbí a já prostě nosit chci. Takže si hlídám víc, co jím. Opět znova to zkouším. A určitě vám chci povědět o našich proteinových výrobcích, které jsou nedílnou součástí právě mého záměru. Máme bílý řecký, který obsahuje v balení 15 gramů proteinu. Je v něm méně tuku. Stejně tak je méně tuku v našich ochucených. A to máme merunku, malinu a jablko s hruškou. Tam je v balení 12 gramů proteinu. Vyšvihnout chci naše drinky. Jsou boží, protože obsahují méně tuku, obsahují živé jogurtové kultury. Je tam 21 gramů proteinu v balení a není tam přidaný žádný cukr, je tam jen ten, který se přirozeně vyskytuje v ovoci a v mléce. A musím zmínit to, že jsme do balení přimíchali 4000 mg BCAA. Máme mango marakuju, pak máme jahodu a taky máme citron. Tak je vyzkoušejte, napište mi do komentáře, jestli vás třeba nadchly, my doufáme, že ano, protože jsme je samozřejmě vyráběli s láskou. A klidně mi napište, jaký předsevzetí jste si dali, to by mě zajímalo. Mějte se moc fajn a ahoj.